Ahoj, co je to klub Vládce síly? To je místo, kde se setkávají lidé, kteří si plní své sny. Ať je to vytvoření biznisu, lucidní snění, astrální cestování, je to místo, kde společně docházíme k úspěchu, kde jdeme společně a pomáháme si. Klub Vládce síly je koncipován na bloky, stupně a lekce. V každém bloku jsou 3 stupně a v každém stupni je 4 až 6 lekcí. Ty pomocí lekcí jdeš stále dále nahoru. Může to připodobnit tak, že v prvním bloku poznáváš sám sebe. Poznáváš, kdo jsi opravdu ty tady vnitru a to, co je tvé jádro, to, co jsi opravdu ty, proč jsi se narodil na tento svět a ty poznáváš, jakou silou ty vládneš a co ty opravdu můžeš vytvářet. V druhém bloku zažíváš, že reálně tvoříš tvé sny, jakékoliv, ale tvé sny se tvoří právě přes tvou sílu, přes poznání toho nehmotného a hmotného. A ve třetím bloku již tvoříš pouze jakožto ten tvořitel. Jakožto svou silou tvoříš, že se okolo tebe děje tak nejlépe, jak to jen nejde, jak často si ani nedokážeš představit. Realizuješ své největší sny a vše se opravdu reálně děje. Na čtvrtém bloku pak poznáváš mnohem vyšší světy, než o kterých se ti jen zdá. Již ale jdeme hodně daleko za tento hmotný svět. Proto si v prvních 3 blocích, neboli v 9 stupních, s tímto světem doslova hrajeme. Jsme zde jako v legu a vůbec jej nebereme za stolik vážně, ale spíše si jej přetváříme. A to je, o čem je klub Vládce síly. Není to žádný kurz, který by si teď začal a za nějakou dobu řekl OK, tak do nějaký další kurz. Je to smysl, je to cesta, je to o propojení všech lidí, kteří nechtějí pouze snít nebo se nevzdávají, ale dokáží říct, jsem ochoten toto udělat a opravdu chci vytvořit svůj nejlepší možný život, chci realizovat ty fantazie a v klubu Vládce síly na to dostaneš pomocí lekcí přesné návody a metody, jak toho opravdu reálně dosáhnout. Právě proto máme v klubu Vládce síly průvodce a průvodci se různě specializují na různé možnosti. Jako například, když budeš potřebovat poznat astrální cestování, tak máme v klubu Vládce síly Asgariela. Když budeš potřebovat vytvářet biznis, opravdu vytvářet strategii a biznis, tak je zde Miloš. A takto je zde více průvodců, kteří se na více věcí specializují. To znamená, že když ti budeš opravdu cokoliv chtít niterně, tak pouze to řekni a ono se to tak stane. Vždycky nalezneme cestu. V klubu Vládce síly se tak potkáváme se všemi schopnými lidmi, kteří si řekli, že opravdu tento svět si užijí, protože máme zde jen několik málo desítek, možná stovek let a tak jsme se dohodli, že si to zde opravdu užijeme a že o tom nebudeme pouze mluvit, ale že to budeme opravdu dělat. A to je klub Vládce síly, který ti zajišťuje, že nebudeš žít ten obyčejný, běžný, standardní život skrze automatiku, ale že opravdu budeš žít něco, co si možná jenom teď představíš a možná si řekneš, že to je nemožný, nebo že to nejde. Ale v klubu Vládce síly se ptáme jenom, jestli jsi ochotný to udělat. OK, tak jdeme společně a společně najdeme tu cestu a společně se propojíme všichni, aby tady vznikl opravdu ten lepší svět. Tvůj svět. Samotné podklady Vládce síly jsou asi na 2,5 roku. Ale není to právě o těch podkladech.
Je to o tobě a je to o komunitě lidí vládců síly, kteří se navzájem podporují a realizují právě své sny a navzájem se podporují. To znamená, že ty si stvoříš jakýkoliv sen, který se reálně realizuje a ty ho prožiješ zde, v této hmotě, i na té astrální nebo nehmotné úrovni, i na té mnohem vyšší. Co jen ty budeš chtít, to pojďme společně realizovat a pojďme si navzájem pomáhat, a to ze všech úhlů pohledu. Máme zde proto vládce síly, kteří se zaměřují na biznis, kteří se zaměřují na astrální cestování, na vědomé sny, na podnikání ve fashion, na programování, na právo. A máme tady marketéry i vládce síly, kteří mají farmy, kteří pomáhají zvířatům i pomáhají přírodě, neziskovým organizacím. A teď si tak můžeš představit, co se stane, když se dostaneš do takového klubu. V takovém klubu, kde ty jen povíš tvůj sen a všichni se dokážeme propojit, aby se to tak opravdu realizovalo. Vlastně nás vůbec nezajímá, z jakého seš prostředí, ekonomického, politického, geografického. Jenom pojď tento svět poznat a pojď poznat, jak se propoje hmotný a nehmotný svět a jednoduše jej tvořit. To je klub vládce síly. Každý tak jde do klubu vládce síly s jiným účelem a každému se to plní. Tedy vítej ve světě, kde se tvé sny realizují. Tečka. Hezký pocit, že? To poznání, ten zážitek, tvoření, to, že jsi svobodný a můžeš vše. Ta pohoda, propojení, láska, souznění a realizace, to, že to tak opravdu je a že na to nejsi sám, a že máš okolo sebe přátelé, kteří ti rozumí a opravdu tvoříš a žiješ svůj nejlepší život. Tedy pokud ti tohle dává smysl, tak pojď společně. Pojď vládcesíly.cz a buďme spolu. Buďme spolu a tvořme. Nemluvme. Tvořme to. Dělejme to. Ať prožiješ ten nejlepší možný život, který se jen dokážeš představit. Tak se tam uvidíme. Ahoj.